Takže to je tady Michal a vítám vás u tohohle krátkého speciálního videa a no, můžeme to se na to vidět. Tak čili tady ten úvod ten bude velký a no, užijte si to, bude takový menší průvodce ode mě první, ještě nikdy jsem tady to natáčel, tak jo, takže jdeme na to. Tak jo, člověk, kdo je na Facebooku nebo viděl poslední informačku, tak ví, že jsem se teď nedávno stěhoval do za prací do Jablonce nad Nisou, do ÚHL, což je vlastně Ústav pro hospodářskou úpravu lesů. A no, pokud byste tam zašli, byli jste tady v Jablonce a chtěli byste za mnou zajít, tak musíte na adresu Jigmanova 10 a tam projít bránou, tu fotku mám teďka jinak už do videa a no, potom vylezete úplně nahoru, co to jde, je to asi 5 pater a dorazíte sem. Tady takhle to se mě stejně netýká teda to, tak jo, tady takhle projdeme dveřma. Vejdeme tam, aby se říct, takový hlavní chodbě. Je nějaká menší mapa Jablonce, vlastně my se nacházíme tady v tomhle baráku, ale ta mapa už je trošku starší, protože tyhle ty stromy tady nejsou, místo nich je teďka nějaký parkoviště provizorní malý, že no, tak jo, takže jdeme tady a tady už je můj byt, ale vzadu tam je kuchyňka a sociální zařízení, sprchovej kout, takže tam si myslím, že asi chodit nemusím, tam nic zvláštního. Tak jo, jdeme sem. Tak jo, a tady už jsme u mě. Tak jo, takže tady jsme teda měli kuchyňce, lomeno jídelně, takže to tady mám jako kuchyňskou linku, klasika prostě, nějaký bojový na teplou vodu, stůl, židle, mikrovlnka, tak tady mám nějaký pití. Tak a teďka teda pokoj, takže tady klasická nějaká starší skříň, mám jenom vypsaný, tady jsem věděl, kolik mě jdou zpátky autobusy do Trutnova. Tak jo, no, postele dvě, tak, takže tady čítač, klasika, který jsem si přivezl z domova, takže to není nějaký nový. Já už jsem měl, je to ten stejný, který jsem měl, takže no. Tak jo, takže tady takhle je výhled, nebo nějaký tušák nebrávo. Tady takhle, když otevřu okno a ukážu vám výhled. Ty jo, začalo pršet, ty krásu. To ani nevím. Takže tady takhle mám výhled, tamhle tím směrem je západ. Tamhle je jih, pokud se nepletu, a tamhle je východ. Takže takhle to teda mám, takhle mám výhled, když se podíváte, je to fakt celkem výška, no, ten nejvyšším patře, pátý patr, takže je to znát, takže tam koukám pěkně, ale je na kopcích, či já zavřu, než jsem na prší, takže takhle tady tam máme výhled, takže jenom rychlosti zavřu, tak dobrý, ale takhle mám počítač, tak mám teďka pušení YouTube, vyřizuju nějaký komentáře, já jsem se tomu zase týden nevěnoval, že to teďka vyřizuju. Ale pak jsem si vzpomněl, že vlastně ještě nemám natočený ani tady tu procházku po tom mým bytečku tady, je to tady nic velkého, já vím, ale na to, že to je v centru, tak to je docela slušný, je to služební byt teda, takže není můj, je služební, patří tady tomu ta Ústavu pro hospodářskou úpravu lesu, já to tady mám jenom pronajatý, tak jo. No, čili, a nic bych vám ještě k tomu dál řekl, pokud by to někoho zajímalo, tak nájem tady je 1500 korun měsíčně, takže úplně na pohodu, zkuste si v centru Jablonce sehnat za 1500 korun takovýhle byt. Říkám, že to je něco velkého, nebo prostě velkého, nebo luxusního, to ne, ale mě to jako na začátku stačí. Všechno vlastně, co potřebuju, tak tady mám. Vlastně žádný, nic jiného nepotřebuju. Já jsem se dneska jenom teďka odpoledne zapojil router, takže no. Jsem tady už týden, vlastně od minulý středy. Říkám, kdo viděl informačku, jak tam je to detailně popsané, takže víte. Tam se dozvíte více informací o tom, jak to teďka bude, takže tak jo, takže ještě si můžeme podat tady takhle výhled z kuchyně, když tady je úplně stejný, akorát je trošku posunutý, no. Takhle na druhou stranu. Já myslím, že služební auta. No. Pěkně to tady mám, jako já si nestěžuju, mě to tady vyhovuje. Pro jednoho akorát.
Tak, takže, no, to je teda asi bylo všechno, neříkal jsem, že tady to video bude nějaký dlouhý, už teďka máme 4,5 minuty na točení, to je jediná část, co mě řeči, tak jo. Čili já vám teda děkuju za shlednutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vás zapomeňte odhodnotit, rád se našel s ním přečtu, teďka pravděpodobně až vyřídím ty komentáře, jak už půjdu něco natočit, z tohohle bytu to vlastně bude, je tady to první video, vlastně od stěhování jsem nic nenatočil, takže, no, tak jo, čili zase, někdy u dalšího let's play si byla tomu bych tady připravený. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čekajte, je to tak, 1, 2, 3, 4. Jo, 7 videí mám ještě připravených, předtočených, tak jo. Čili, já to asi musím díl prodlužovat a zase někdy u dalšího dílu, u dalšího videa, to už zase byl z těch let's playů zatím. Ahoj!